Svatopluka Němečka se zástupci odborů nemocnic i pacientů. Dovolte mi přivítat jednotlivé účastníky. Ministr zdravotnictví Svatopluk Němeček, dobrý den. Dobrý den. Jaroslava Konová, výkonná předsedkyně Asociace nemocnic České republiky, dobrý den. Dobrý den. Tak Dagmar Žitníková, předsedkyně odborového svazu zdravotnictví a sociální péče, dobrý den. Pan Eduard Soli, předseda Asociace českých a moravských nemocnic, dobrý den. A také místopředseda této asociace, pan Petr Fiala, dobrý den. Máme tady také pana Martina Engla, předsedu lékařského odborového klubu, dobrý den. Luboše Oliára, prezidenta svazu pacientů České republiky, dobrý den. A v podstatě můžeme přejít k úvodnímu slovu, protože teď už jsme se představili všichni. Ještě tady s námi samozřejmě stojí pan náměstek Tom Filip. Prosím pana ministra, úvodní slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové. My jsme se dnes sešli s klíčovými partnery ve zdravotnictví a téma bylo jedno. Téma bylo zítřejší jednání vlády, kde se má rozhodnout o navýšení platů za platem za státní pojištěnce. Podle ministerstva zdravotnictví a návrhu, který jsme předložili, by to pro příští rok mělo znamenat navýšení do systému zhruba 4,2 miliardy korun. Ten důvod je jeden a ten samý pořád, který tady komunikujeme, a to je, že klíčový problém českého zdravotnictví je udržení kvalifikovaného personálu v nemocnicích i v dalších zdravotnických zařízeních. Týká se to jak lékařů, tak zdravotních sester, tak dalších profesí, s tím, že pokud nedojde k výraznějšímu navýšení platů, tak tady budeme mít stále výraznější problém, že nám ten kvalifikovaný personál bude chybět. A bez kvalifikovaného personálu nejsme dlouhodobě schopni zajistit kvalitní a dostupnou péči. Já jsem dnes s partnery diskutoval všechny varianty vývoje a dospěli jsme k tomu, že toto je jediná šance, jak můžeme vyslat jasný signál zdravotníkům, že tato vláda počítá s navýšením jejich platů, tato vláda si váží jejich práce a chce je v České republice udržet. Já musím říct, že jsem informoval partnery o ještě jednom výrazném posunu, a to je na základě analýz v rámci ministerstva zdravotnictví. Jsem dneska se rozhodl, že dám partnerům jasný závazek a jasnou garanci, že pro příští rok v rámci úhradové vyhlášky zajistíme, aby peníze na zvýšení platu zaměstnanců byly takto garantovány přímo úhradovou vyhláškou. To znamená, úhradová vyhláška bude mít ustanovení, které říká, že každá nemocnice dostane jistou část své platby, která bude určena speciálně na platy jejich zdravotnických zaměstnanců. Znamená to, že dneska garantuje, že jakékoliv navýšení, o kterém vláda rozhodne, půjde do platu zaměstnanců. To znamená, ten argument, že tady není jistota, že to zaměstnanci dostanou, je po našem dnešním jednání lichý, a já tady garantuju, že to navýšení, o kterém eventuálně vláda rozhodne, dostanou zdravotníci do svých výplat. Děkuji, pane ministře. Poprosím výkonnou předsedkyni Asociace nemocnic České republiky, paní Jaroslavu Konovou. Dobrý den. Všechny asociace nemocnic podporují pana ministra v tomto úsilí, protože, jak už bylo řečeno, zaměstnanci ve zdravotnictví jejich odchází. Je to také dáno tím, že vstoupá úroveň a zaměstnanost v České republice, takže tuto těžkou práci potom opouští a odchází do stejně placeného nebo lépe placeného zaměstnání, které není tak náročné. Proto je třeba jak jednoznačně podpořit pracovníky ve zdravotnictví finančně. Dalším důvodem je samozřejmě, že je stále zdravotnictví České republiky si udržuje vysokou úroveň. Do republiky přicházejí stále nové léky, které ve specializovaných centrech léčí pacienty, vyléčí je nebo významně prodlouží jejich život. A pokud chceme udržet všechny tyto záležitosti finančně, musíme podpořit zvýšení platby za státní pojištěnce. Děkuji. Děkuji vám a poprosím předsedu lékařského odborového klubu, pana Martina. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych
chtěl říct, že veškeré úsilí lékařského odborového klubu v poslední době směřuje k tomu, abychom zachovali v České republice co nejvíce lékařů. Jedná na všech úrovních o tom, že bez zásadního přidání se to nepodaří, protože pouze pro mladé je změna postgraduálního vzdělávání tahadlem a šancí, aby zde zůstali, ale pro většinu starších plně graduovaných už je to pouze finanční ohodnocení jejich těžké a komplikované práce. A velice mě mrzí, že pan vicepremiér nechce ctít to, co podepsal. Je to už druhý rok po sobě, kdy orgány nebo instituce působící ve zdravotnictví musí tímto způsobem apelovat na to, aby vláda splnila své programové prohlášení. Tak jak jsme byli rádi, že se tam tyhle myšlenky objevily, tak nás velice mrzí, že každoročně, a dá se říct, že čím dál komplikovaněji se potom plnění těchto věcí dostává. Mrzí mě, že pan vicepremiér, který vlastně za zdravotnictví zodpovědný není, tak svými výroky o tom, že zdravotnictví je černá díra, tak v podstatě uráží všechny poctivé zdravotníky, kteří dělají všechno možné, aby jsme zachovali kvalitu a dostupnost zdravotní péče pro naše pacienty. A pak nemá tu odpovědnost samozřejmě z titulu své funkce, že když nám tady po stovkách ti lékaři odcházejí, tak se nedá najít kloudné řešení, jak to situaci zastabilizovat. Já pevně věřím, že na zítřejším jednání vlády zvítězí zdravý rozum a že prostě dojde k tomu navýšení. Já bych chtěl říct, že z našeho pohledu navýšení na 904 Kč je pouze minimální částkou, protože naší referenční křivkou pro lidi, za které platí stát, by měla být hodnota zhruba kolem 1200 Kč, což platí lidé bez příjmu jako svoji zdravotní daň. Takže myslím si, že na té příjmové stránce se děje hodně nepravostí, stát si platí málo, osoby samostatně výdělečně činné si platí málo, tak jak mají nízké vyměřovací základy a veškeré zdravotnictví, veškerou tu jeho solidaritu táhnou pouze zaměstnanci. A já si myslím, že toto není do nekonečna možné. Děkuji pane předsedo, samozřejmě i ostatní účastníci jednání jsou tady vám k dispozici v rámci vašich otázek a nyní tedy prosím o vaše dotazy. Česká televize. Jsem bez Česká televize, dobrý den, pane ministře, jak se zeptal, jestli nějak poslouchala ta jednání, co se ministra financí třeba za poslední týden, protože na minulém jednání vlády se na to nakonec nedostalo, ministr financí říkal, že nechce na vládě řešit věci, kterých nepanuje shoda, tak jestli to někam poslouchalo, jestli skutečně se zítra očekáváte, že se dostanete třeba i díky té úpravě vlády. Stanovisko pana ministra financí je stejné jako řekněme před několika týdny, to znamená podle jeho slov, které mi tady řekl, je připraven realizovat navýšení ve výši 600 milionů korun, což je samozřejmě z hlediska těch potřeb naprosto zanedbatelná částka a rozhodně to nepomůže jakkoliv stabilizovat odborný zdravotnický personál v našich zdravotnických zařízení. To, co tady zaznělo od kolegů, oni považují ten požadavek, který jsme vznesli, tedy to celkové navýšení ve výši 4,2 miliardy korun za naprosto minimální. Dokonce jsem terčem kritiky, že ten požadavek měl být mnohem vyšší, to znamená, my jsme se a priorichovali velmi rozpočtově vstřícně a nemáme už příliš prostoru, kam ustupovat za situaci, kdy opravdu potřebujeme personálně zdravotnictví stabilizovat. Prosím, já bych se chtěla jenom doplnit, že zvýšení platby za státní pojištěnce bylo včera předmětem také jednání celostátní tripartity a tripartity s kraji. Z krají jednoznačně zaznělo, že personální situace v nemocnicích je velmi svízelná, že chybí už nejen lékaři, ale chybí i sestry, chybí ostatní ošetřovatelský personál. Finančně podhodnocení jsou i běžní zaměstnanci ve zdravotnictví, kteří pracují v technicko-hospodářských profesích či dělnických profesích. Takže není to pouze o stabilizaci jedné části personálu, ale je to o stabilizaci nemocnic jako celku a o udržení nemocniční péče a toho rozsahu, tak jak známe dneska. Skutečně pokud se ty úhrady za státní pojištěnce nenavýší, tak já osobně se domnívám, že může dojít ke kolapsu sítě nemocnic, protože některá ta oddělení se začnou uzavírat. My jsme v poslední době měli dotazníkové šetření, kterým jsme zkoumali vlastně pracovní podmínky ošetřovatelského personálu, zvláště sester v nemocnicích.
stejné dotazníkové šetření jsme měli loni a ta situace, která se týká práce sester a jejich pracovních podmínek, se velmi výrazně zhoršila. Proto my také tlačíme na úpravu personální vyhlášky, ale samozřejmě s tím, že potřebujeme, aby jakékoliv zvětšení počtu zaměstnanců v nemocnicích bylo řádně profinancováno, protože ty nemocnice, tak jak to potvrdí tady kolegové z Asociace českých a moravských nemocnic a z Asociace nemocnic, jsou personálně vybrakované a může tak prostě utíká. A to je zásadní problém, který je obrovský a který je potřeba řešit. A 904 korun je málo. My jsme chtěli 1242 korun, což by nebyla žádná částka, která je přemrštěná, ale byla by to částka, která by do zdravotnictví vrátila to, co bylo ze zdravotnictví v uplynulých letech ukradeno. Ať zvýšením DPH či opatřením České národní banky, nebo tím, že pan ministr Heger zvýšil platy a nedal na to ani korun. Děkuji, paní předsedkyně. Prosím, televizora další otázky. Tak já vám pak přesná čísla neřeknu, protože čísla by měla být přesná a toto v hlavě nemám, nevím, jestli paní Štíková. Takže co se týká zaměstnanců nemocnic, tak v nemocnicích pracuje v současné době v příspěvkových organizacích asi 97 tisíc zaměstnanců. K ostatním nemocnicím, kromě obchodních společností, je to 57 tisíc zaměstnanců. Co se týká příspěvkových organizací, tak všechny příspěvkové organizace se zákona zvýšily platy od 1. ledna letošního roku. U obchodních společností to byl poměrně problém. Byl problém u soukromých poskytovatelů, byl problém i v některých krajích. A právě proto nám pan ministr garantoval to, že příští rok úhradové vyhlášce bude účelově vyčleněné to, že ty finanční prostředky na zvýšení platů budou určené přímo z úhradové vyhlášky a nebudou je moci nemocnice použít na nic jiného než na stabilizaci personálu a na zvýšení platů. A to my považujeme za jednu ze zásadních věcí. Tak já vám teď asi přesně nebudu říkat tu konstrukci, nicméně je třeba říct, že precedenty tady v předchozích letech už byly jak úhradové vyhlášky, které vázaly část tedy příjmů na navýšení platu lékařům. Byly tady i úhradové vyhlášky, které totéž činily u sester. Tentokrát bude o veškerý zdravotnický personál a myslím si, že technicky kolegové jsou schopni to připravit. Zatím žádný další dotaz nevidím. Máme jednu tribuny, ale se ještě zeptala právě, protože v minulosti se častokrát stávalo, že peníze, které byly vyčleněné na zvýšení platů sester, třeba stabilizační příspěvky, tak nám tam přicházely dotazy, že se k ním skutečně nedostali, protože třeba oficiálně se jim peníze přidali, ale zase na osobním pohodu se jim ubrali, protože management zdravotnictví s tím nimi nějak způsobem zacházet. Takže asi dotaz na paní. Příplatku stabilizačních, tak tam vlastně první rok ty stabilizační příplatky byly spočítány na celkovou částku a pak se zvýšily platové třídy. Jestli si vzpomínáte, tak vlastně byla zrušena 8. platová třída pro sestry a sestry byly zařazené od 9. platové třídy směrem nahoru až do 12. platové třídy. Co se týká osobních příplatků, tak odebrat osobní příplatek z ekonomických důvodů a z důvodů, kdy ten zaměstnavatel nemá dostatek financí, nelze. Je to explicitně upraveno v zákoníku práce a všechny soudní žaloby, které vedou náš odborový svaz tady na tomto poli, byly úspěšné. Kde není žalobce, není soudce. Pokud pan ministr chce zeptat. Opravdu tu žádná další otázka nejde, že vám mnohokrát děkujeme za účast na našem briefingu a těšíme.